Zdravím všechny u nového videa. Ještě než video začne, tak bych chtěl pouze zmínit, že na mojí 1v1 mapě momentálně probíhá soutěž o 10 000 korun. Pro více infa máte v popisku první link, když na ně kliknete, tak tam máte všechny informace, které potřebujete vědět. A samozřejmě budu moc rád, když na té mapě budete hrát. Servery jsou v České republice a je tam nejmenší delay. Stačí tady vlevo nahoře kliknout na tuhle lupu, napsat tady huty. Vyskočí nám tady ta mapa. Opravdu doporučuji nejlepší způsob a nejrychlejší, jak se zlepšit ve Fortniteu. To je vše a užijte si video. On je kámoš? Sikofono, prostě nestrým, že to nepoje by the way, jo? Pokiaľ chcete špeciálne prekvapenie do DMs, použite kód HUTY v item shope. Nechceš moto dna. Aha, tak byl to on. Amo, špíče. Ty píčo, kámo, ta shotgun je strašná chujovina. Týpej taky, kámo, 5 IQ legit. Tam je co si kokot? Jak mu to cinklo, ne vole? Dám play, nebo dáme to. Jsi až píču. To jsi až píču ze mě. Yes! Fuj, fuj, fuj!
Kámo, čet, 22 kilo vin. Luch kam? Oh, jdem rád, zone versi bro, zone vers token. Let's go! Let's go! Hello YouTube!